Čau, vítejte u hry Shut Eye. A mělo by to být něco jako Five Nights at Freddy. Uvidíme, jdeme na to. Nech ten tutoriál. Ne, já spastí na medvědy na hlavě. OK. I can do this. What the? There's nothing out there to get me. Remember what Mommy said? Music keeps me safe. Keeps me sane. Light keeps me safe. Média je tamhle. Keeps me sane. It's in my head. Sakra. Meďa zmizel! Já se leknu. Musíte prostě čekovat všechny ty místa. Do prdele. To je ta agresivní medvědy. Do pytle. Trošku stlumím. Já sleknu určitě. 27, 28. Meďa zmizel! Ty šmejde! To jako jsem v saveu tady to nebo co? Šedesát. Já tě vidím. Já nevidím, tam někam zmizel ten medvěd. Tady někde, je tady poblíž někde. Kolik je? 90. Takže napravo. Tohle to nechápu. Musím vydržet jako jak dlouho. Nechápu. Musíš to dojít na... Aha. Jasně, já se musím hejbat. Už to chápu. Nesmí to prostě zůstat na té stovce. Pomí se pod postel, nikde tam není. Najděl zmizel. Dobrý. Do postele zase. Do pytle. Hej, a to musím slumit ještě. To nedávám. Co to je, sakra? Jenom kouká medvěd! Light! Světlo, tady je světlo! Jak ho zapnu to světlo? Já chci zapnout to světlo, nechci tady dolů. Sakra. Nechápu. Medvěd tam, medvěd ve skříni. Vysejme ten medvěd zas. Agresor jeden. Tohle. To si dělají prdel ze mě, ne. Takže koukám šivkou dolů, koukám pod postel. OK. Šivkou nahoru lezu do... nahoru.
šipkou doleva, koukám doleva. Šipkou doprava, koukám doprava. Já jsem tam někdy viděl zapínat to světlo. Kolika mám vydržet? Do 5 hodin, jo? Kolik je? Je 46. Sajte medvě jsou pastí na hlavě. To je blbost, co si dělám teďkon. Já jsem zůstal... Pytle. Já jako víceméně, když bych ho měl, když bych na něj koukal. Ale ve skříni medvěd. Co máš tu baterku, ty jo? Tady je, tamhle, já už ho vidím. Já tě vidím. Já tě vidím. Tě vidím. Se zastaví, dobrý. Dobře, nice. Pěkně se mu. Co tam děláš? Medvěd jeden! Jsem musím natočit teda tu skříňku. Co to bylo? Jsem zase blbne, ten medvěd před tou baterkou. Kolik je? 38. Tři 45. To 5 hodin. Dobrý. Tak on to dám, ty jo. Tři hodiny už jsou. Ah, klídek, klídek, klídek. Nastačíme to zas. 4.15. Jo, to dávám. 4.20. Fuj, tady to je úplně totální ten scary. Ještě ty jo, ještě úplně jak... Ten medvěd ty úplně ještě jak to začne řvát, jo, a nejde tam ani upravit zvuk. Hej, medvěd zmizel. Medvěd zmizel. Klídek, klídek, klídek. Kolik je? 5 hodin, když je 5 hodin. Ah! Sakra. To je možný. Kolik je, sakra? Je lepší, přátelé. 2 hodiny, aha, do 7, ty jo. To si dělají prdel, ne? Asi si budu muset dát tutoriál. Jo, jasně, já tady svítím baterkou. Nice. Intelligent, to je tak, když si...
Nice, já jsem to pochopil. Co tady děláš, medvěde? Vypadni! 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 Vypadni od té postele. Vypadni. Baterka v háji, total. Tak kdo to byl? Kam jsi zmizel? Tamhle je pod postelí šmejt jeden. A znova. Kdo tam leží? Proč tam zase koukám? Zase umáčknul. A on se otočil! Baterka, nabíjej. Nabíjí se to, nebo ne, ta baterie? Mám pocit, že jo? Kolik je? 4.20. Tam je čisto. Dobrý. Tamhle je zase medvěd, tyjo. Ne, podpostrýš, mate! Tam něco škrábe, tak ne. Vypadni! 5 hodin. Zmizel. Přišel se objevil. Padni. 5:11. Tě vidím. Sakra, to nedávám. Já jsem v řiti. Došly mi baterky, já jsem neměl svítit jak jantar. Sedm hodin, ať už je. Sakra, tu skřínku. Rychle, nice. 6:16. Jenom baterku, však ho nevidím. Tady je, napravo. Medvěd s pastí na hlavě. Shit, pálem jsem to dal. Ty jo, to je fakt úplně kritická hra. Kritická hra, tohleto. Ušetři baterku, dokud fakt jako nebude kritický. Kolik je? 2:29, jo. Mizel! Medvěd nikde, dobrý. Proč tam zase dívám? Medvěd nikde, dobrý. Medvěd! S pastí za sklem! A tě vidím! Tě vidím. Tak
To asi vypnu tu baterku. Já si taky vidím ty šmejde tady. Já tě vidím. Dobrý, není tam. Já tě vidím, ty uchylný medvěde. Pořád tam čeká ten plesnivý medvěd. Tady nikdo? Zmizel! 4 hodiny. No, to je čtvrtku baterky. Dobrý, jsme zase... To vyděšení jako je... nízký. Já to tak 3 hodiny ještě... Kde seš? Jak to, že už jsi zostal za dveře? Sakra, když mi jde jeden. Ah! Jsem dement, jsem dead. Jsem dead, já jsem to neměl dávat tady to. Mává na mě pořád. Medvěd, který má medvědí pas na hlavě. Co od něj mám čekat dobrýho? Já na ně podle mě musím pořád koukat. Tě vidím. Kolik je? 20. Skřínka. Nahoru. Dolu. To dám teďkon. Si věřím. Co na mě koukáš? 43. Co na to vykašlu? Já už další hru nedávám. Pokud byste chtěli další díl z téhle hry a třeba nějaký stream nebo něco takového, tak stačíme se do komentářů. Díky vám za sledování a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.